autobusové garáže Vršovice jsou asi nejmenší garáže dopravního podniku, který zároveň nejsou ve Vršovicích a zároveň byla dřív trolejbusová vozovna. A doteď se teďka podíváme v rámci neotevřených dveří, které tady dneska je. Nejstarší a taky hlavní část tvoří tady ta hala, která dneska slouží spíš jako oprava pro autobusy, ale předtím tady ty trolejbusy normálně bydlely. Kromě toho je na té vstupní ploše taky benzínka, která je až z roku 2003, protože předtím ty autobusy tankovaly prostě z nádrže. Máme tu vystavený elektrobus SOR EBN 11, který o sobě tvrdí, že jezdí 100% na baterky a měl by jet víc než 120 km v běžném provozu a možná bude jezdit i v Praze, bude se nabíjet tady z toho nabíjecího stojanu. Podle čísla je samozřejmě dlouhé 11 metrů, ale vzhledem k tomu, že ten poslední metr zabírá celý motor a baterka, tak je ve výsledku dlouhý v podstatě jenom 10 metrů, což je dost málo. Krom toho tu máme i historický trolejbus Tatra T400, který zase jezdil 100% na elektřinu z trolejí, ze kterých už tady zbyla bohužel jenom malinká maketa. Když se pozoreme na plochu západně od té haly, tak tady najdeme stánek s občerstvením, ve kterém si můžeme koupit například neperlivý rec, nebo jemně perlivou matony, nebo limonádu koli, nebo asi ještě i další věci. Možná zajímavé, že je tady ta nadspaná plocha autobusů, odkud vzali ty autobusy z celý garáže, kde otevřeli lidem a sem teďka ty autobusy nadspali. Zajímavé je taky, že tady nejsou autobusy jenom z Vršovic. Tady už jsme uvnitř té haly, kde probíhají ty základní opravy autobusů. Ku podivu nejenom vršovických, tady je třeba kačerovská sorka. Vzhledem k tomu, že už dneska dochází k vyřazování starších citybusů, které jsou právě hlavně v garážích Vršovice, tak tady pak probíhá jejich vytěžování po vyřazení. Kromě toho, že nejsme ve Vršovicích, jsem ještě neřekl, kde jsme, takže jsme v Michli u zastávky Bohdalec, kousek od zastávky Slavia a i tady z té zadní plochy můžeme vidět trochu na Prahu. Výstava autobusů není zase tak nezajímavá, například tady máme SOR NB18 s normou Euro 6, která je úplně nové, jezdí teďka hlavně na 119 a má třeba vylepšený interiér nebo jiný tlačítka dveří nebo jiný zvuk motoru. Z dalších autobusů tady máme kloubový citybus, kloubovou karosu B961 nebo kloubovou karosu B741, která má teďka poslední jízdu na lince 213, která tady jezdí okolo. Ze standardních autobusů je tu standardně Crossway, SOR NB12 a potom SOR BN12, která tady dřív měl dopravní podnik jenom jako zkušební bílou a pak si ji koupil a nabarvil na svůj klasický lak. Ale je to jediná sorka tohoto typu u dopravního podniku a také jediná sorka v garáži Vršovice. Pak je to jeden z mála pražských citylisů, B951 a citybus, který z nějakého důvodu přijel z Klíčova místo toho, aby tady byl normální vršovický. Vydubusuje tady samozřejmě Solaris, který je z Vršovic a sorka. Je tady Icarus E91, který se asi měl vyřazovat, ale dopravní podnik si to rozmyslel a zatím budou jezdit. Na východní straně od velké haly jsou pak ještě další opravárenský malý haly. Pak jsou tady samozřejmě i hasiči, kteří jsou docela dobrý, protože sem přilákají děti, který pak nepřekáže někde jinde. S hasičema se ještě můžeme užít výhled na druhou ostavnou plochu autobusu.
to je asi všechno. Osobně mi přišla ta garáž taková příjemnější, což je asi tím, že je menší, ale zase je pravda, že sem vejde méně autobusů, takže to asi není moc výhodný. Takže já už se s váma můžu jenom rozloučit a utěším se u dalšího videa. Ahoj.